Ahoj děti, na straně nadepsané H3 k prvnímu cvičení patří ještě toto interaktivní cvičení. Pojďme se na něj podívat. Poslouchejte kolegu. Za tetu. Kolega řekl předložkové spojení za tetu. Za tu předložku máme napsanou, ale chybí ještě slovo tetu. Rozdělte na slabiky. Te, tu. Já budu říkat slabiky a vy říkejte písmena. Ano. Te, tu. Společně jsme složili předložkové spojení. Čteme dohromady. Za tetu. Jdeme dál. V mase. Kolega říkal v mase. Máme složit. Předložku máme. Ještě chybí slovo mase. Rozdělte na slabiky. Já říkám slabiky, vy písmena. Ma. Se. Složili jsme spojení, které čteme najednou, v mase. U pána. Tak, poslouchali jste kolegu. O slovo rozdělte na slabiky. Tak, a já pomůžu. U tady máme. Pá. Neslyším tu délku. Aha. Na. Složili jsme u pána. U kola. A teďka. Už počkám. Ano, předložku to máme a už čekám na písmena. Výborně, složili jsme u kola. Na jaro. Slovo si rozdělte a po písmenech. Na jaro. Operu. Obsacím náčiní. Operu. Takže nám chybí to peru. Výborně. Za mapu. A písmenka? Výborně, nadiktovali jste mi písmena a složili jsme spojení za mapu. Na nule. Jde vám to? Složené spojení je na nule. A ještě dáme jedno? Kledu. Pomohli jste mi složit spojení k ledu a já si myslím, že i toto cvičení zvládáte.